tady takový historický okamžik, kdy mě dorazilo toto. A já jsem moc ráda, že to tady můžu slavit s lidmi na kurzu. A je to takový krásný okamžik, že neoslavuju sama doma, ale na výcviku. A chci tuhle krásnou chvíli sdílet i s vámi. Takže se s vámi jdu podělit o okamžik, kdy jdu rozbalit to, co nám sem právě dorazilo. Čerstvě z tiskárny. Takže je tady, je vytištěná, čerstvě dneska vytištěná. A vy, kdo ji ještě nemáte, tak aktuálně v těchto dnech ji můžete objednávat v předprodeji. A ona vám bude v příštích dnech rozeslána a je to už jenom pár dní, kdy ji můžete koupit s 20% slevou a dopravou zdarma. A informace a kód pro dopravu zdarma najdete na mém webu denisapalečková.cz. Takže tam si zažádejte o kód pro dopravu zdarma, kdo knížku budete chtít mít. A já se raduju, je to poprvé, co ji takhle můžu držet čerstvě vytištěnou a přeju, ať mnoha z vás přinese hodně radosti do života, ať přinese hodně užitku a co největšímu počtu lidí.